Já mám pocit, že ve třetím ročníku na gymnáziu, respektive asi od prváku jsem věděl, že nechci se úplně věnovat technickým oborům, protože mě prostě matika, fyzika neúplně táhla a věděl jsem, že spíš bych se chtěl zaměřit na něco společenského, případně humanitního. S tím, že na Gimplu jsem měl hodně velký zájem o politiku, takže pro mě ta politologie byla vlastně volba číslo 1 a ze všech těch politologií jsem si vybral tu v Praze, protože pořád je nejprestižnější a zejména jsem chtěl do Prahy. Co mi studium dalo? Tak to je hrozně těžký na tohle odpovědět, protože to musím říct v nějakém pořadí a nechci, aby to vyznělo, že ta první věc je důležitější třeba než ta čtvrtá nebo pátá. Ale v první řadě mi to dalo obrovský rozhled a dalo mi to úplně jiný pohled na svět, který si myslím, že bude asi klíčový i do budoucna pro mě. Dalo mi to neskutečné množství nových kamarádů, doufám, že na celý život. Dalo mi to možnost podílet se na politologickém klubu, který jsem měli tu čest jeden rok vést, což byla taky neskutečná zkušenost pro mě. A dalo mi to, doufám, nebo domnívám se, možná hodně kontaktů do budoucna, které se jim případně můžou hodit. V prváku jsem pořád ještě moc nevěděl. To se přiznám, že tam jsem pořád lavíroval, jestli to bude třeba státní správa, jestli to bude privátní sféra, jestli třeba budu chtít jít i do zahraničí nějakým způsobem pracovat nebo ještě studovat. Ale myslím si, že ten zlom hlavně přišel ve druhém ročníku, kdy jsem začal pracovat ve společnosti Visions Advertising, vlastně marketingové agentuře. A brzy jsem dostal na starosti právě německé trhy a vlastně expanzi do Německa. S tím, že to byl takový trošku můj splněný sen, protože to Německo pro mě asi od gymnázia už byla země, kde jsem se viděl buď pracovně, nebo studijně, nebo minimálně jsem tam velmi rád jezdil. V Německu jsem byl i na Erasmu, takže to bylo vlastně takové logické vyústění, vlastně spojení těch soft skills, které jsem získal díky fakultě sociální věd a díky politologii a potom i vlastně mého zájmu o tu zemi. Ono to na první pohled vypadá, že to spolu vůbec nesouvisí, jo? Že jako marketing samozřejmě je úplně jiná věda, nebo respektive to asi ani není věda, to je spíše přístup prodávání produktů nebo profilaci produktů na trhu. Politologie přece jenom vypadá jako něco úplně jiného, ale i třeba díky různým politologickým teoriím, kterým jsem se věnoval během studia na IPS, tak jsem měl třeba možnost trošku lépe pochopit různé trendy ve společnosti, rozdělení společnosti a tak dále, což mi velmi vlastně při té práci pomáhá. To znamená pochopit, jak třeba různé skupiny lidí, různé sociální skupiny přemýšlí, jak se rozhodují třeba a tak dále. Primárně, co je moje odpovědnost v rámci eVisions, tak vedu tým německých markeťáků. Část jsou i němečtí nativeové, část jsou vlastně Češi s perfektní němčinou a staráme se právě, abychom pomáhali českým nejenom e-shopům, ale i firmám proniknout do DACH regionu. Čistě online, neřešíme žádné offlineové věci, neřešíme třeba veletrhy, neřešíme nějaký pasivní nebo aktivní obchod, řešíme to čistě na základě online marketingu. S tím, že ta moje konkrétní role je zejména akvizice nových klientů, tvorba i třeba řešení pro ty klienty. To znamená, samozřejmě pro každou firmu je vhodná úplně jiná služba, pro každou firmu je třeba i jiná vertikála toho online marketingu vlastně klíčová. Takže o co já se primárně snažím, tak aby ten přechod na ten německý trh ty firmy co nejméně bolel, protože upřímně ten německý trh je poměrně náročný na to, abyste si tam vybudovala nějakou pozici. Obecně hodně e-shopů nebo firm expanduje na východ, protože tam není konkurence a ten zákazník nebo uživatel je v tom mnohonásobně méně náročný než třeba v té západní Evropě. Takže to Německo na začátku hrozně bolí a my se snažíme i na základě toho, že už těch e-shopů a firm jsme tam provedli více, tak abychom vlastně těm firmám poskytli přehled o tom, jaké nejčastější chyby se dějí, čeho se vyvarovat a případně kdy čekat třeba, že ta investice do toho Německa se začne vracet. Moje rada studentům FSV, určitě myslete na budoucnost, ale zároveň si to studium neskutečně užijte, protože je to úžasná část života. Obecně zkoušet během toho studia různé stáže a je třeba různé práce a vyzkoušet toho ideálně více, nemít jenom jednu stáž anebo jednu firmu, ve které jste od prváku, ale fakt mít ten záběr v tomhle trošku širší, protože ono se to nezdá, ale během toho studia, i když jste co nejvíce poctiví, tak stejně máte pořád čas. A samozřejmě potom je otázka, jestli ten čas využít někde v hospodě, což jako taky je důležitý, pochopitelně, to je jako nechci říct, aby se toho ty lidi úplně zbavili, ale zároveň, aby investovali i do toho, že se nebudou čistě vzdělávat po té akademické stránce, ale budou získávat i nějaké konkrétní profesní zkušenosti. Není to nutné hned od prváku, ale myslím si, že od druháku do konce studia by se tím každý student měl projít.